Dobrý den, pane Prudile. My zde dneska zakončujeme oslavy k výročí vzniku prvního profesionálního hasičského sboru na území Prahy. Mě by zajímaly nejmodernější kousky hasičské techniky, jestli byste mi je mohl ve stručnosti představit. Zde dnes ukazujeme v rámci tohoto výročí 170 let založení sboru nejnovější techniku, kterou jsme dostali nebo nakoupili v loňském roce. A mezi tu techniku patří například nové cisterny na městských podvozcích, kterých máme nově 8 kusů. Máme nové nosiče kontejnerů, máme nový automobilový jeřáb s nosností 50 tun nebo automobilovou plošinu s dostupnou výškou 42 metrů. Máme nově také evakuační autobus a i malý autobus na přepravu hasičů k některým složitějším událostem. Máme zde také nový moderní nákladní automobil s přívěsem na přepravu různého materiálu. Máme zde například nový automobil na hašení pod elektrickým proudem, to znamená hašení pomocí oxidu uhličitého, nebo terénní velitelská vozidla pro velitele stanic, anebo terénní vozidla pro zásah v těžkém terénu. Já vám moc děkuji za krátké vyjádření a přeju, abyste tenhle rok měli co nejméně výjezdů. Já ještě připomenu, že těchto 15 kusů je takovým vzorkem, protože na konci loňského roku jsme pořídili celkem 43 vozidel a 13 kontejnerů a to se nám na tuto plochu samozřejmě nemůže všechno vejít. Děkuji. Hasan. Dobrý den, pane primátore, Vít Hasan, Praha Inn. My tady dneska slavíme 170. výročí vzniku profesionálního hasičského sboru na území Prahy. Mě by zajímalo, jak jste spokojený ohledně vybavení hasičského? Je to 170 let, ale to, co tady je, to je naprostý dnešek. To vybavení skutečně v tom loňském roce, které se získalo, na které Praha také věnovala více než 30 milionů, tak je takové, že zajišťuje nejmodernější hasičskou práci, jaká dneska existuje. To vybavení těch strojů dává možnost, aby se dostali kamkoliv, nejenom po městě, ale v případě potřeby i do lesa, do terénu nepřístupného. A když to celé proberete tady, tak skutečně není situace, na kterou by tato technika nemyslela. Dobře, já vám moc děkuju za krátké vyjádření a ať se vám v roce 2024 hodně daří. No a ať hostiči nemají co dělat.